Čau lidi, dneska už podruhý. Ale myslím si, že bychom mohli teoreticky ukázat Xbox. To by bylo tady. No, nějak to nejde otevřít. Vám ukážu ten Xbox. Je to Xbox One, mám ještě starý Xbox 360, dostal jsem ho k narozeninám a ten Xbox 360 tak už je dost starý. Pak tady mám sluchátka, třeba tady vidíte, v jakém to bylo balení. Tady máme Fortnite, Minecraft, Horizon 5 a tady to neznám ani tady to. Takže zkusíme dát tentokrát 6 lajků. Já doufám, že to dáme. Dejte mi odběr, nějaký komentáře a čau.